Moc tě zdravím a těšila jsem se, že se uvidíme, ale nějak nám to nevyšlo. Tak možná příště, měj se hezky. Tak, stačí. A my už jsme ti psali do toho památníku, moudré rady ti dávat nebudem, hlavně, abys tam byla spokojená, zdravá a hlavně si užít pěkný, krásný chvíl na Vánoce a snad najdeš i nějaké dobré přátele. A žádného ženícha. Proč ne? Kostyo. Já tě taky zdravím a nezapomeň na nějakou dobře placenou práci na příští rok. Čau Nelly, přivezli jsme Olinka, moc tě zdraví, staráme se o něho a ať se ti daří a myslíme na tebe. Čau. Maminka. Ahoj Nelinko, moc na tebe myslíme, přišli jsme se na tebe podívat, ale nějak to neklaplo. Tak Připijeme na zdraví. připijeme na tvoje zdraví. Ano. A hlavně na Vánoce budeme na tebe myslet. Ty se pěkně vykůpej v moři za nás a posíláme velkou pusu. Všichni posíláme velkou pusu, taky tě moc zdravím, hlavně Olínek, už se tady ozývá, víš, že se mluví o tobě. No, takže na tvoje zdraví, no a snad to vyjde příště s tím, jak se to nadává, s telemostem. Tak příště, tak se opatruj, na zdraví. A já taky zdravím. No. A to máme asi všechno, že?